Lidi, vítám vás u dnešního podcastu. Mám tady pro vás připraveného jednoho hosta, závodníka, a uvidíme, co se od něj dozvíme za super informace. Takže Antonín Téma, zdravím tě, chlape. Ahoj, zdravím, zdravím. Prosím tě, mohl byste se jenom na začátek takhle lidem trošku představit, kdo seš, co děláš a od koho dneska budu poslouchat nějaký zajímavý příběhy, který zkusíme z tebe vydolovat? Dobře, tak jmenuji se Antonín Téma, pocházím z Nového Kostela, což je poblíž Chebu. To by to bylo pro někoho tak nějak, aby si dokázal víc představit, kde to zhruba je. Je to západ Čech, až hodně, hodně západ. Je mi 27 let, mám jedno dítě, rodinu a dělám kulturistiku už nějaký rok. A tak nějak se mi poslední dobou celkem daří. A dělám povolání hasiče. Ty vogo, tak to není prdel asi, že? Nevím, co bych dál mohl říct ještě. Jsi jakoby full time hasič? Jo, jo. Ty vogo. Rád nejsem jakoby státní, ale dělám povolání hasiče u správy železnic. Aha. A co to, jaký v tom je rozdíl, nebo? Je v tom ten rozdíl, že my jezdíme jak k nehodám pomoc normálně klasickým hasičům, tak jezdíme i co se týče železnice. Aha. Máme mnohem větší okruh. A máte taky takový ty šílený směny, protože já když mám některý klienty od policie, od doktorů, od hasičů, člověk by řekl takový nejvděčnější povolání, co by to měli být, jakože bychom si toho měli vážit, že nám takhle ty lidi pomáhají. Tak vždycky, když mě napíšou potom čas rozložený směn, tak se mě z toho chce zvracet, jaký to jsou chudáci, ty vogo, to jsou různý 24-hodinový, 30-hodinový směny, ty vogo, nebo 12-ky, střídečky a takovýhle šílenosti, to máš taky? Nebo máš něco takového lehčího, ale příjemnějšího? Mám 24 a pak 2 dny volna. Ale jako musím říct, že mě to třeba strašně vyhovuje, protože jsem víc doma než v práci, když to tak řeknu. Mm-hmm. Že sice tam jsem 24 hodin, ale potom mám vlastně 2 dny volna, takže do práce jdu třeba jenom 3x nebo 2x v týdnu. Mm-hmm. A tak jsi říkal, že nějakou dobu cvičíš. Jak dlouho třeba cvičíš? Ale začal jsem si v 16 letech, jako každý mladý kluk, jsem se chtěl líbit holkám, to víš. A hlavně jsem vždycky měl problém s nějakým tím kilíčkem, jako mladý, tak jsem chtěl nějakým způsobem nebo zubnout. Jo? Tlustej, no. Ale spousta lidí je hubených, jako to nemusí být každý takhle. No, já byl zrovna, nebo nebyl jsem úplně tlustej, ale takový ten obtloustlej kluk, co sportoval tak akorát, že ve vsi hrál fotbal a takovýhle věci. A to je dobrý, to je dobrý. Byl dobrý fotbalista? No, ne, byl jsem strašný kopyto. Takže radši činky, ty vogo, a radši se líbit holkám. No a jak ti to šlo na začátku? Co myslíš? No, když začínal cvičit, ty vogo, jaký to bylo? Ale pamatuju si to, no. Pamatuju si brutální tréninky typu 3 hodiny v posilovně, kde si drtil biceps, triceps, a spíš to bylo takový vždycky každý trénink stejný, ne? Bench, pak 2 hodiny biceps a strašný, jako. nohy jsem vůbec nevěděl, co to je cvičit. Hele, to já taky ne. Já když jsem začínal, tak myslím si, že možná mrtvej tak jsem neznal asi 4 roky. A dřepy jako občas jsem něco zkusil, ale to bylo nepříjemné, to bylo těžké a bolelo to, a tak to taky bench press a tak. Tam na dřepy byly jenom, abych jsem si měl kam dát ručník a vůbec. A hele, ty vogo, a tak jako dařilo se ti to? Nabral jsi nějaký kilíčka, zhubnul se a začal se líbit holkám, nebo jaký to bylo? No, jo, jako samozřejmě. Potom jakoby bylo snaží, když už jsem nějak vypadal, nějakou holku ulovit, ale spíš mě to začalo bavit z toho druhého hlediska, začal jsem se o tom hrozně zjišťovat. Mm-hmm. Bavilo mě číst takový ty různý časopisy, víš, Muscle and Fitness, a dřív to nebylo tolik, jakoby, já jsem začínal někdy v 16 letech, tak ten internet ještě tolik nebyl, myslím, že ani doma jsme ho v té době neměli, takže všechno byly takový ty časopisy a takový ty bláznivý tréninky právě těch profíků z těch časopisů a různý, kde jsem na to narazil. No ale počkej, tak ty začínal před 11 rokama, to je úplně stejný jak já, takže to bylo úplně stejný za mých začátků, ty vogo, a já už jsem jako měl internet, podle mě.
No, tak to se bylo dost dál. My jsme měli na vsi v knihovně, tam jsem chodil do knihovny, abych byl na internetu. A A když jsem jo. tam stejně přišel na ten internet, jsem nevěděl, co mám dělat, takže jsem tam To hrál není hry. možný. Ty vole, Fakt. mě bylo kolik? 20, 20, 21, když jsme začínali a to normálně byl internet, to už jsem všechno znal z internetu, jsem v práci normálně pročítal články místo toho, abych No pracoval, ty počkej, když ti logo. bylo, když ti, A mě je když ti bylo 31, dva. chlape, ty jsi No mladý pivo jasně. proti mně. 11 let dozadu, ale jsem taky začínal, to je stejně jak ty říkáš, 27, 16, to je 11 let, pokud nejsem idiot. Tak to neříkej, to už byl Ale internet. říkám, my jsme internet doma neměli. Fakt. Tak to čumím. A já taky jsem z malý prdele, víš to tady? To jako tady nemám žádný zázrak. Jsi tě Ne, dostal ne, úplně. my jsme měli jenom ve škole, to si pamatuju, no. Prostě Ty naši, vole. my jsme chodili ven nebo tohle, já si pamatuju, že internet doma, když byl, to už mi bylo tak 18, 19, jako no. Oni, ani ty mobily tenkrát nebyly takový moc na ten internet, víš? To bylo, To jo, to to si jo, to pamatuju, mobily asi ne, to jako ne. tam bylo tlačítko na internet a to, když si zmáš, tak se zděsil, že ti to ukradne všechen kredit, pamatuješ? To Takový to... jo, to jo, to na mobilu to asi neexistovalo, ale ty vogo, no se mě úplně teď vzpomínám, ty vogo, to snad nebylo takovýhle. Říkám, ve škole jenom, no. Ve škole Ty jsme měli jo. a tohle. No ale dobrý, a tak jsi teda postupně jako, a když jsi začal jako o tom trošku víc přemýšlet a nebyl to už jenom ten bicák, ty vogo, 3 hodiny, kdy to začalo mít takový nějaký výsledky, anebo chápeš, když jsi to trošku posunul a proč to začínal posouvat na další level? Ale já jsem potom v jednu chvíli, akoby jsem asi 2, 3 roky posiloval, tak jakoby už jsem si zjišťoval z těch časopisů, věděl jsem zhruba už, jak ty tréninky mají zhruba vypadat, nebo jak vypadaly tréninky těch profíků, jak už jsem si to nějak postupem času vylepšoval. A pak jsem začal dělat tajský box, který jsem dělal asi 3 roky a tam už potom jsem nějak zjišťoval, že mě spíš víc než to boxování baví spíš takový to cvičení, to drillování, takže jsem se jakoby zase vrátil k tomu cvičení, když já jsem cvičil po celou dobu, i co jsem dělal ten tajský box, jsem k tomu chodil samozřejmě do posilovny. A... No, začal jsem tak nějak po tom tajském boxu víc přemýšlet, že bych možná mohl něco takového zkusit, no. Takže tam už ten internet byl, všechno, začal jsem pomalu zjišťovat informace od okolí, od různých lidí a Ty jsi pak i říkal, že no. jsme má natrefili na nějaký moje videjko, víš, když jsme se bavili. Ale to si pamatuju do teďka, zrovna dneska jsem o tom přemýšlel. První video, který jsem o tebe viděl, tak bylo, jak jsi na tabuli v té tvojí staré posilovně vysvětloval, jak fungují hormony. Teďka si to pamatuju, jak jsi tam dělal takový ten laický graf s tím, Takový že nějaký vlnovky, víš? prostě Kortizol, ráno testosteron. kortizol, jasně, testosteron. Já jsem to video pak chtěl najít, já jsem na to zapomněl, ale to bylo první video, který jsem u tebe viděl, tenkrát mě to fakt chytlo. A říkal jsem si, sakra, tyjo, tak jsem to projížděl, já jsem ty tvoje videa jako by ze začátku fakt docela hltal, já jsem viděl skoro všechno. Ty jo, ty Že jo. fakt jako... Hele, u tohohle videa mě normálně občas označí nějaký školáci, který sedějí v lavici a snad jim to tam A učí učitelka se nebo o učitel popustí, jako by, víš co. Říkám, to tom. snad není možný, teď já jsem tam musel říkat ty logo kraviny, víš co. To je jako já nejsem Ale žádný jako, vystudovaný nebo ono to tak, že bylo já jsem právě... si udělal výzkum, ty vogo, a zkusil jsem to předat dál svýma slovama, no, ale jakože by se to No mělo ale pouštět v tom to školákům. právě bylo v té době tak jedinečný, že si myslím, že mi prostě tolik lidí sleduje, protože de facto mně se vždycky na tom líbilo to, že ty jsi to jakoby měl tak nějak laicky řečeno a ještě k tomu se mi líbilo, že jsi tu věc většinou vyzkoušel, jo? Nebo že si to praktikoval, že to, že si o tom jenom nemluvil, že je nějaká studie a tohle, bla, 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 toho bylo všude spoustu takový to, ale že jsi to vždycky jakoby vyzkoušel a že jsi to na sobě praktikoval a bylo to vidět, no. Jo, to dělám dodnes, no. Snažím se říkat to, co dělám a vycházet nějak takhle ze zkušeností, protože teorie je, že vždycky hezká, ty jsi taky určitě přečet mraky, mraky věcí, že jo, určitě jsi taky vyzkoušel mraky věcí a zjistil, že 90% z toho zní dobře, ale ono to tak občas nebejvá, ne? A musíš si najít No potom jenom právě, to, co no. sedí tobě, ty vogo. Přesně tak, ono tak v 90% to přesně nesedne na tebe, no. Musíš to vždycky nějak poupravit, no. No okay, tak jo, posunul se dál, už tě přestal bavit Alda ty vogo, začal jsi taky pak soutěžit. Soutěžil jsi naturálně, měl jsi nějaký dobrý úspěchy, jak to začínalo, nějaký první závody, nějaký zkušenosti, zkus se nám pochlubit, vzpomenout si na nějaký masakry. Ale ze začátku si pamatuju, já jsem závodil v takový, je to jako by byla to naturální federace tady, právě že i od Karlových Varů, jo. A
Pamatuju si, že první vlastně kategorie, která to byla někdy v roce 2015 a to byl normálně něco jako jsou fyzici. To byl závod normálně v kraťasech, nemusel si mít žádnou licenci, nikde nebyl přihlášený, mohl si tam normálně přijít pro začátečníky úplně. Bylo to v Praze na výstavišti. A bylo to normálně spojený s nějakou ženskou jo, festivalem krásy nebo něco, tam byly i s náma nové modelky, jo. A Počkej, ty Hugo. Nebylo to Atrium Flora? jo, myslím, že Ty jo. Ne, vole. počkej, nebylo, nebylo. Tenkrát se to dělalo jinde, tenkrát se to dělalo normálně, myslím, že v Holešovicích nebo někde, nejsem si ale jistý. Já, že jsem v nějakým obchoďáku taky si byl Jo, zasoutěžit. ale to nebylo. To Ne, bylo, ne, tady to je to byla něco přímo jiného. federace a bylo to přímo ve výstavišti a tam Aha. byl fakt, pak přímo jakoby festival krásy, byly tam s náma vzadu i modelky a to bylo fakt pro úplný začátečníky, jo? Že tam prostě nikdo, kdo tam z toho byl, neměl pomalu jako nesoutěžil nebo tohle. Jo? Aha. A říkám, bylo to v kraťasech a dělal si na mé kulturistické pózy. Já mám dokonce do teďka nějaké fotky z toho. Ty Vogo, Bylo tak to zajímavé. to si tady určitě ukážeme, to mě pak pošleš a já to tam pak přiedituju. To jsem zvědavej Ok, zpětně, až se na to budu koukat. pošlu pár fotek. No a tak pak se to asi posouvalo dál, že jo? No, Zkus. já jsem se na té první soutěži jsem se teda neumístil, ono to tam bylo dělané tak, aby to nebylo demotivační, tak umístěvali jenom první tři, ostatním neříkali, jak dopadly. Takže na té první jsem se neumístil, tak jsem si říkal, že trošku zaberu a půl roku na to jsem to zkusil znova s mým kámošem vlastně, co jsme se jako hecli. A tam už jsem skončil na třetím místě, no. A to bylo v čem, Tak jaký kategorii, nebo? ta samá, To furt ta samá samý? soutěž. Aha, To aha. samý bylo, ale bylo to za půl roku znova, Jo, jakoby. jo, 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 tak jsem to zkusil znova, tam už se povedlo třetí místo, tak mě to tak chytlo, že jsem si řekl, že půjdu do kulturistiky, protože mi furt jako lidi říkají, že mám dobrý nohy, jak jsem byl v těch kraťasech a tohle, víš. A tak jsem zkusil klasickou kulturistiku potom rok na to a to už bylo normální naturální kulturistice, tenkrát to byla INBA, federace a tam jakoby, ne, že by se mi někdy nějak úplně dařilo, no, tam myslím, že bylo pátý místo, no, nebo myslím, že první soutěž v kulturistice byla pátý místo, asi 2.16, no. A tak je to furt pěkný. Ty a já tady co jsi mě posílal, takový ten krátký seznam nějakých vítězství, protože lidi víte co, já jsem mu napsal předem, ať mě napíše nějakých pár takových nějakých dobrých úspěchů, jo, a on mě normálně asi 6 hodin, ty vogo, na Messengeru tam bylo typing, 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 já říkám, nemusíš to přehánět, mě stačí jen jako něco, ty vole, no a pak mi přišel sloh, ty vogo, takový maturitní, dobrý, tak já vám to pak přečtu, ale Takový to není. vidím, že první místo tady, nebo první, nějaký úspěchy až od 2018, jak to, nebo takový lepší asi si Já se, začal psát. tak já jsem ti napsal poslední 2 roky, já jsem ti to nechtěl psát tolik. No jasně, no. Se to nevešlo, ty vogo. Víc nejde, delší zpráva nejde napsat na Messengeru, já to chápu. Ne, hlavně to bylo 2.18, protože jsem přecházel do IFBB klasický. Že tam jsem 2017 naposled závodil v naturálech a přecházel jsem do IFBB. A ty jsi přešel teda, jestli se takhle můžu blbě zeptat, ty jsi přešel z kategorie, teda z kategorie z federace i s tím jakože s přístupem obecně? Jo. Jestli, jo. Jo. Chápeš to dobře normálně i s tím, že jsem věděl, do čeho jdu, protože jsem to chtěl, bylo to, rozhodl jsem se tak a hlavně jedno z důvodů, proč jsem z té organizace odešel, bylo to, že jsem postupem času zjišťoval, že tam moc těch naturálů není, chápeš? I v naturálech. Jo, takže to mi přišlo mnohem horší, než závodit někde, kde vím, do čeho jdu, když to tak řeknu. Rozumím, rozumím, Víš? rozumím. A tak chtěl jsi to obecně takhle posunout třeba kvůli sobě, anebo opravdu tě jakoby takhle drželo a bavilo, chytalo to soutěžení přímo? Ale i kvůli sobě, i kvůli tomu, že mě to samozřejmě bavilo to soutěžení a tak nějak jsem byl zvědavý a vždycky jsem chtěl prostě do toho jít, jakoby, jo. Vždycky jsem to tak nějak v sobě tušil, že do toho nejspíš časem půjdu, ale nechtěl jsem to uspíšit, nechtěl jsem potom šáhnout hned, jo, ale já jsem vlastně 3 roky závodil a pak teprve jsem se rozhodl, že teda půjdu dál nějakým způsobem a že to vyzkouším. Takže vlastně ty jsi vlastně čekal 2017, to je 3 roky, 3 roky, takže 8 let, 8, 7 let naturálně.
Okay. Hele, já to tady zkusím normálně napsat. Doufám, že neřeknu moc kravin. 2018 mistrovství České republiky kategorie do 90 kg třetí místo, FF Cup kategorie do 85 první místo, BFC Cup do 90 první místo, zároveň absolutní vítěz. 2019 MČR do 90 první místo, hezky. Diamond Cup Maďarsko kategorie do 90 první místo, 2020 Diamond Cup Praha kategorie do 100 kg první místo, absolutní vítěz. Ty zmetko, já byl třetí. 2020 mistrovství Rakouska do 95 první místo, Arnold Classic do 95 třetí místo, 2020 Fitness Mania Classic kategorie do 90 kg pátý místo. Ty Bogu, stejně, vidíš tam to. Jsme dopadli stejně, no ale tak jako, tam jsem vůbec neměl být, vlastně to jo, no, a jo. Však jsme se o tom bavili. Moc pěkný list, ty Bogu, úspěchu, očividně ti to jde, očividně na to asi nějaký ten talent máš, v pozadí tady průběžně koukáme na nějaký ty fotečky, takže diváci třeba uvidějí, jak vypadáš dobře, jestli ty nožky máš opravdu dobrý, jak jsi slibovala, nebo nemáš. A musím říct, že tady občas lítáš do 90, občas se svešel do 85. Jak seš na tom, prosím tě, vejška váha? Ale teďko mám teďka asi... teďka ne, tady v těle těch píkách. Jo, ale klasic teďko poslední rok zhruba, jako měřím 176 cm a moje váha teďko poslední rok byla někde okolo 92-93 kg. No, závodní. S tím, že na tu Fitness Mania Classic jsem to stahoval do 90 kvůli kategoriím, jak byly rozdělený. Jsem to zkusil a tam to právě na to, že jsem si to tím spíš posral. Jsi vypadal prázdnej? No, přetažený? No, bylo to takový, ty svaly, jak už jsem byl dlouho v té dietě, tak už to moc nereagovalo tak, jak jsem chtěl. Byl hrozný problém to naplnit, tak šlo to trošku i s vodou a bylo to takový problém, no. Rozumím, a hol to občas nevíde. Já když se teďka třeba jo, zpětně viděl, koukám na některé moje účasti v tomhle roce, tak taky jsem byl. Jako třeba formu jsem měl dobrou, ale myslím si, že hold nezbyly mě žádný svaly a trošku jsem to trošku jsem to taky přetahoval občas. No, nebudu počítat tyhle poslední, tam už zase jsem byl v nabírací fázi, tam jsem byl tlustej, rozumíš, ale taky jsem poznal. Pro ono, on je právě ten, já jsem to zažil, když jsem vlastně 2016 naturálně závodil úplně celý rok, jak jsem byl do toho zblázněný, nebo 2017, teď nevím. Tak jsem si dal prostě úplně celý rok a celý rok jsem se držel v dietě. A vím prostě, že tam, když to držíš díl, tak vidíš, jak se ti ty svaly ztrácejí a přijde ti, že už žádný nemáš a tam to jde trošku rychlejš dolů. No. Vlastně. Si to nepodržíš to. Pro mě to byl, víš co, první rok takhle v kulturistice, já jsem se poprvé snažil stáhnout jakože i zadek a nohy, že jo, to jsem dřív třeba na fyziky nemusel, tak si myslím, že jsem byl prostě obecně jako i trošku agresivnější a ty nohy, jak tam ještě nikdy nebyl, jakože jsem fakt toho jídla měl míň, víš, zbytečně a toho pohybu bylo zbytečně víc a jako bál jsem se trošku nějakých těch high carb dnů a podobné věci, abych podpořil trochu ty svaly. No, všechno jsou zkušenosti do budoucna, no, doufám, že se z toho poučím a určitě. Ty logo, moc se těším. Já třeba musím říct, že jsem, já třeba doteďka ještě čerpám něco, co jsem nabil tak nějak u tebe. Jo, dost lidem jsem s tím i docela pomohl, musím říct. Mně se vždycky líbilo, jakým způsobem si se rozjížděl metabolismus. Jo, doteďka to dělám, doteďka se mi to líbí, jakoby, neříkám, že jsem na to přišel ty nebo tohle, ale vím, že to mám od tebe, že jsem to od tebe pochytil právě z těch videí. A vím, že jakoby to fakt jakoby funguje tohle perfektní a pak v té dietě nemusíš jít ani tak dolů moc a drží se to pěkně, reaguje, jak to má. No. Myslíš jako, že je kvalitní, pak dobrou nabíračku? Jo. A zvlášť i ta strava, to složení, prostě víš, že to nebylo jenom masory, že jako u toho, ale nebál jsem se potom klasicky udělat si fakt dobrý jídlo, jo. Jasně. Kolikrát, víš, jak to myslím, no, jasně. Jo, využít všechno možný, jakoby nebát se toho, si tam dát ten jogurt, nebo dát si tam ten sýr, nebo gram soli. Věci. Jo, přesně, jo, takovýhle ty bláznoství, ale samozřejmě, každý zná, ta první dieta, ta byla strašná, to jsem se bál cokoliv sníst. Jo, to se divím, že se ženou, že jsme do teďka spolu, protože jak jsme přežili tu první dietu, tak už zvládneme všechno. Hele, to já jsem ještě, já ani nevím, jak jsem na tom byl s mojí ženou, jako byli jsme určitě spolu, ale ty vogo, nepamatuju si nějaký takovýhle věci. Já když jsem poprvé hubnul, tak to jsem zkoušel všechny šílenosti, to jsem třeba jenom co jeden jet vajíčka, víš co, s volejem.
kolega v práci, jsem ze mě zvracel úplně, víš co, a běhal jsem 3 hodiny denně, prostě úplně jak idiot, ty vole. Já jsem bál sníst po tréninku jabko, ty vole, abych nestloust, prostě, jo. Já jel low carb, protože ketony, vole, to rozumíš, to musí bejt, tak jsem žral jenom vejce a že byly kvalitní vajíčka, přečteš na internetu, jsou nejlepší, že jo, tak jsem žral vejce a volej, ty vole, no, a jsem se... To je masakr, to je masakr. No ale tak do budoucna máme každý určitě svoje nějaký plány, řekni nám nějaký ty tvoje plány. Open, co? Open bodybuilding? Mr. Olympia, ty vogo, příští rok? Jo, to bych asi ne, ale mně se poštěstilo v Praze vyhrát profikartu. Hezky. Ale rozhodl jsem se, že to nepřijmu. Mm-hmm. Z důvodu toho, že si ještě nepřipadám úplně, že bych měl jít do profi, protože otevřelo mi oči ty další soutěže. Třeba ten Arnold Classic, tam prostě jsem přišel do rozcvičovny a viděl jsem, že to mám kam posouvat. Že prostě nejsem profík ještě ani náhodou a že by mi určitě tak 2 až 3, možná 4 roky trvalo, než bych byl tam nějak jakoby konkurenceschopný a tohle. Takže jsem se rozhodl, že zůstanu v amatérech. Dál budu závodit v amatérech a práce o ty první příčky, než závodit jednou za rok někde v profíkách a sbírat poslední místa. Takže to... prostě se spíš počkám, až to dozraje v té amatérské lize a pak až budu vědět, že prostě všude, kam přijdu, to vyhraju, tak budu tak nějak uvažovat o tom, že bych tam šel. No. Přesně, že jo, tak to jsem taky takhle říkal. Já jsem jakoby chtěl vyhrát v té Praze, jsem chtěl vyhrát třeba tu profikartu, ale věděl jsem s tím, že i kdybych náhodou vyhrál, tak stejně ji jakoby nevyužiju, protože to nemá smysl, že jo, to bych se tam ztratil absolutně, takže úplně přesně, jak jsi teďka řekl každý slovo, tak s tím naprosto souhlasím, jsem to říkal i nějak v tom videu, no. Takže přesně takhle to je. A hele, teďka se takhle blbě zeptám. Ty seš teda jak se říká, ve váhových kategoriích máš jakoby, už nejseš naturál, a teďka teda řekněme, můžeš vymýšlet různý takovýhle věci, řekněme, můžeš to stáhnout občas trochu víc, můžeš to tahat po cestě nahoru, a ty když teďka říkáš, že máš prostor na zlepšení a jakoby máš ještě před sebou kupu práce na to, abys prostě věděl, že můžeš zlepšit tohle nebo táhle, tak co pro tebe, nebo jaký možnosti vlastně ty teďka máš, protože samozřejmě můžeš nabírat svaly, že jo, ale tak zase to jenom tě posune do nějaký větší kategorie a řekněme, že tě to úplně nemusí vystřelit na nějaký lepší příčky, protože prostě když ty budeš větší zvíře, oni budou ve větších kategoriích taky větší zvířata. Co teďka teda pro tebe je taková priorita? Co to znamená zlepšit se, posunout se dopředu, abys mohl přemýšlet o těch prvních příčkách? Hele, tak jakoby já jsem právě se posunul z té kategorie 90, že jsem ji jakoby přerost, jsem na ní dost vysoký, jo. Že když jsem závodil v 90, tak se mi celkem dařilo, ale bylo to proto, že tam nepřišel nikdo, kdo byl o hlavu menší a pak je problém, když jak to myslím. Takže jakoby... Moc dobře to vím, jak to myslíš. Jo, takže... Viděl jsem to i na těch dalších soutěžích na Arnoldu a takhle. Ta hmota mi ještě chybí, hlavně hmota na vršku. Takže určitě pro mě přibrat svaly na vršek a myslím si, že ta kategorie do 100 kila by pro mě příští rok mohla být de facto limitní s tím, že bych bohvě někde v těch, teď jsem byl, jak jsem říkal, měl jsem nějaký 92, 93 kilo, což většinou je kategorie 90, 100 a nad 100, málo kdy je 95, teď sice byla dvakrát, že jak na Arnoldu, tak vlastně v Rakousku, ale málo kdy to bývá. Takže spíš se soustředit na tu kategorii do 100 kilo a udělat třeba příští rok 96, 97 pěkně kvalitních a takhle se nějak posouvat s tím, že naplácat spíš motu na vršku, aby byla lepší symetrie, jo, by to vypadalo líp trošku. A posun o kategorii teda nahoru? No, samozřejmě. No. Ok. No, to já to moc dobře vím, jako ty jsi řekl 176 cm, já mám 174, což mně nepřijde úplně malý, ale na tyhle ty váhovky to malý je, protože mě když teďka ukecali na těch závodech, tak jsem šel do 80, že jo, a jsem říkal, no tak dobře, no tak se tam půjdu podívat, víš co. A teďka tam začali chodit ty kluci, co byli do váhovky, do 80 kg, člověk by si řekl jako pohodička, víš co, nic moc, ty vogo, žížalky. No jenže oni všichni byli o hlavu menší než já, takže asi 165 cm, 160, já jsem ty
je viděl, že jo, jak oni mají stejný kila jako já, jenže o hlavu, o 20 cm míň, tak byli samozřejmě dvakrát širší, že jo, řekněme střední pasy, dvakrát větší ruce, dvakrát větší ramena, dvakrát větší nohy, tak mě se chtělo brečet studem, ty vogo, co tam dělám, jakoby. Takže chápu, jak to myslíš, no, i když máš 176 cm, což není žádný dlouhán, tak na tenhle ten sport to je, že seš dlouhán a vlastně ty nemáš šanci mezi těma dama malejma, širokejma zvířatama, musíš teda to směřovat do těch větších kategorií, chápu, chápu, no. Správně, no. Ale ono, hele, v té rozcvičovně si každý přijde malej zase, jo. No a tady jsem si nepřišel, jako, tady to tak bylo, jako. Hlavně jenom proto, že jsem fakt byl vyšší, víš co, já jsem to jen šel zkusit ze srandy prostě, no a, ale jako, říkám, no. Kvůli... Já na Diamond Cupu v Praze jsem vlastně navážil úplně nejméně z celý kategorie. Jo. Já měl snad 92,2. Jo. A teď jsem koukal na ty čísla a tam všichni 98, 97, 99, jo. A říkal, tak to jo, no. Říkám, tak to zkusím, no. Tak jsem to zkusil a vyšlo to, no. Ty jako pěkný, pěkný. Gratuluju zpětně ke všem těm superovým číslům. Moc pěkný to je. Jo, děkuju, děkuju. Hele, tak nám řekni něco. Když jsi trénoval naturálně, no a teďka trénuješ nenaturálně, jsou tam nějaký obrovský rozdíly, například ve stravě, no, takový, řekněme, začneme. Takový ty největší mýty, myslíš? Ne, nemusíš, nemusíme to hrotit, lidem nechceme tady lidi zase nikoho nabádat, jo, začněte sypat, anebo prostě tak. Nejsme vaše mámy, dělejte si, co chcete, tady se jenom v klidu s rozumem, doufejme, že s rozumem bavíme o nějakých detailech, abyste měli třeba představu a... Pro zajímavost, jo? Žádný nabádání k tomu, že musíte začít sypat hlavně lidi. Berte to vždycky tak. Určitě. Je to vaše věc. Žádnou látku nebo nějaký dávkování a takovýhle blbosti to nedělám. Ale můžu říct tak nějak, v čem se posunul ten trénink, v čem vidím de facto třeba pozitiva, v čem negativa, jo? Pojď do nás. Takže třeba, co mě napadá, tak každý si myslí, že v momentě, kdy do toho šáhne, tak si myslí, že už nemusí tak tvrdě cvičit a že to tak jako funguje líp. Ale to je úplně trochu mýlka, jakoby, jo. De facto spíš bych řekl, že to umožní tomu tělu trénovat tvrději, jo. Protože máš větší sílu zvedat větší váhy, víc, tím se zase víc poškozuješ nervový systém, takže i bych řekl, že v tom odpočinku ti to trošku pomůže, nemusíš regenerovat zase tolik. Ale stejně i tak jsem se občas pral s nějakým přetrénováním a tohleto a nebylo to až tak, protože když to tak řeknu, tak já to zase nedělám úplně stylem, že bych tím nahrazoval všechno, ale spíš se snažím využívat to, co jsem pobral jako naturál a tímhle s tím si to tak nějak jenom přiostrovat, aby to bylo pro mě co nejbezpečnější, i když se říká, že to samozřejmě nikdy úplně bezpečný není, samozřejmě jsem s tím smířený, vím to, že si tím de facto kurvím zdraví, ale snažím se to i tak pro mě dělat co nejbezpečnější, už jenom protože mám nějakou rodinu a tohle, takže nechci úplně zacházet až do něčeho, čeho bych si myslel, že je špatně pro mě, jakoby jenom kvůli tomu, abych někde urval nějaký pohár. Myslím, že ne. A to jsem odběh trochu od těch tréninků, takže určitě, hele, dá se trénovat s větší vahou. Co se týče jakoby svalů, tak se trochu líp nafukuje určitě, jo, to taky poznávám, že dřív prostě, když jsem byl v dietě jako naturál a už posledně na těch posledních tréninkách, tak vím, že to bylo strašný, že prostě na těch posledních tréninkách už si měl pocit, že se na to chceš vysrat, protože se spral s váhama, na kterých si kdysi začínal a jak nebyla síla, tak to tady je ten opak trošku toho, že ti to trošku podrží tu sílu a tohleto a kolikrát bych řekl, že před těma závodama jsem měl mnohem větší sílu ještě než kolikrát v objemu, když to sedlo, jo. Takže jediný, co je zase negativum toho, že se musíš dávat pozor na to, že jsi celkem odvodněný, už unavený a zase tam hrozí nějaký větší riziko toho zranění, protože si můžeš vzít zase mnohem větší váhu a co se týká, tak potom to jakoby hůř snášej klouby, vazy, takovýhle věci, jo, protože přece jenom ono to není dělaný na to, aby ti to drželo nějakým způsobem vazy, klouby, takže utrhnutí nějakého svalu a tohle to si myslím, že je u toho určitě častější. No. Ale teďka mě ještě napadá, že do toho skáču, promiň, a snad nezapomeneš, co jsi říkal. Mě furt lidi teďka serou s tím,
že když se něco snažím zlepšit jako naturál, nějakou slabou partii, tak já poslední dobou zařazuju trošku víc opakování a pořád slyším, nepřijde ti, že jako naturál moc pumpuješ hlášky, změnili se, jakmile jsi přešel z naturála, tak kde jsi musel, protože toto je daný, ty bo jinak to neroste, kde jsi cvičil prostě jedničky, že jo, jako naturál musíš cvičit jedničky, protože potom to roste, tak teďka naopak jako nenaturál cvičíš 50 opakování v každé sérii, že jo, a pumpuješ jenom, takhle to funguje, viď? No, to je prostě strašný mýtus tady tomu. Já si myslím, že nějakým způsobem to, že vidí tamhle pumpovat nějaký profíky, protože ty už většinou mají ty svaly extrémně vybudovaný a snaží se to tak nějak jenom podržet nebo už neblázní s nějakýma váhama, tak si myslí, že každý, kdo sype prostě, tak musí jenom pumpovat, protože se to líp nafukuje a myslím si, že je to blbost, jo. Myslím si prostě, že jak seš, i když seš naturál, i když seš vlastně chemicky podpořený sportovec, tak ty musíš vědět, jak ten trénink nejlíp sedí na tebe a co ti nejlíp de facto způsobuje ten stres toho svalstva, aby se adaptoval na nějaký ten nárůst, jo. Takže si myslím, že ideální je prostě střídat jak to, tak to. A co se týče naturála, tak jediný co, tak tam přece jenom trošku víc zaměřit se na tu odezvu těch hormonů, jo? Protože když pak budeš sedět na lavičce a zvedat si tam bicáček, tak neuděláš takovou odezvu růstového hormonu testosteronu, jako když vemeš naložíš si mrtvolu a nebo pořádný nějaký komplexní cvik, jako třeba dřep a uděláš pár pořádných dřepů nebo pár pořádných mrtvol, tak ta odezva toho těla na ty hormony samozřejmě bude úplně někde jinde. Že? Takže to je jediný, co akorát. Souhlas, souhlas. Tak a ještě něco jsi potom chtěl. Já jsem jenom chtěl tohle, než na to zapomenu, protože moje stará hlava už zapomíná, rozumíš? Tak ještě Jo, nějaký takovýhle finty, který jsi poznal, lidi říkají třeba špatně v rámci toho cvičení. jo. Musíš, že ti zase do toho skáču, musíš Hele. cvičit jednou týdně partii a nechat jí 10 dní odpočívat, anebo můžeš cvičit víckrát normálně, nebo jak ty to děláš? Ale já dělám takovou klasiku, že když jsem v dietě, tak jedu každou partii vlastně týdně, celý tělo týdně. Jo, taková klasika, docela mi to sedí. Občas udělám to, že třeba nějakou partii, třeba kterou se snažím trošku zlepšit, tak ji dám dvakrát. Jo, nebo ji rozdělím do dvou tréninků. Třeba záda nebo nohy, jo, jak se dělá, tak když to, tak rozdělit prostě hamstringy a kvadriceps a ono přece jenom ti tam pracují v těch obou tréninkách trochu obě ty strany. Ale myslím si, že nevím, já, i když jsem cvičil jako naturál, tak jsem de facto cvičil takhle, jo. Cvičil Taky. jsem tak, že jsem vlastně jednou týdně odjel vlastně celé tělo a tak nějak jsem poslouchal své tělo, no. Viděl jsem, že když mě to prostě ještě ten sval bolí a cítil jsem, že to je přetažený a že prostě když vlezu pod to, chci udělám ten cvik a cítím, že ten sval ještě úplně dobře nefunguje, jak má, tak jsem ho prostě necvičil, když nebyl ještě zregenerovaný, no. A když jsem zase cítil, že jsem v pohodě, tak jsem si občas klidně ty nohy dvakrát do týdne dal, tak jsem si klidně ty, jo, dost jsem, myslím si, že jako ono i jako naturál, nebo to, tak by měl člověk dost poslouchat svoje tělo, no. Neměl by prostě jet jenom tabulkově, jo. Hodně lidí samozřejmě si dá nějaký cíl, je dobrý držet se nějakého mustru, držet se nějakého splitu a takovéhle věci, zkusit to, jestli to na něj funguje, ale stejně bych trošku k tomu i poslouchal svoje tělo a de facto třeba i náladu. Občas jsem prostě změnil trénink, protože jsem na to neměl chuť a viděl jsem, že když si dám něco jiného, takže ten trénink bude lepší a daleko mi to dá víc, než abych se tam trápil s něčím, co nechci cvičit. Takže Jo, jasně, takže no. určitě poslouchat svoje tělo, no. Dělej, co tě baví, že? Přesně tak. Okay. Jo, já to teďka taky mám takový nějak třeba mezi, jakože třeba spousta lidí věří tomu, že bys měl cvičit dvakrát až třikrát nějakou partii, že jo, když seš třeba, když nejseš už naturál, tak ti může projít malinko líp tohle to třeba, co jsi teďka říkal, že cvičíš ty, protože svaly rostou díl automaticky kvůli těm látkám, ale teďka třeba taky dělám něco takového mezi, že třeba cvičil jsem taky dvakrát týdně partii a teďka třeba mám 5 až 6 dní, jakoby, jo, že to není ještě malinko rychlejší frekvence, než máš ty,
ale pomalejší než je takový to klasický třeba dvakrát týdně. No, protože prostě, nevím, mám rád intenzivnější tréninky a jak říkáš, poslouchám tělo a jdu cvičit, když se cítím ready, že ta partie je ready. No. Kdyby nebyla, tak si dám delší pauzu, když se budu cítit, že jsem úplně v klidu odflákli, tak ho odpůjdu třeba dřív, takže s tímhletím taky souhlasím. No. Každý si to musí vychytat, projít si vším a vybrat si, co mu sedí. No hlavně každý jsme jiný, že jo, přesně tak. Ono prostě jsou lidi, kteří naturálně dokážou uregenerovat úplně v klidu dvě partie týdně a protože cvičí tak nějak i jinak ten trénink třeba, jo, a pak jsou lidi, kteří jsou rádi, že uregenerují jednou týdně každou partii, že jo. No jasně. Třeba, a nemusí to být ani genetický typ třeba, že má špatně daný, jakoby, co se týče regenerace, ale může k tomu mít práci, ve které docela taky slušně pracuje a to tělo nemá takový čas na tu regeneraci, jako kdyby někdo, kdo se třeba válí doma nebo sedí tamhle u počítače nebo má práci, která mu umožňuje líp regenerovat. Že? Jasně, no. Ono pak záleží, jak cvičíš, jo. Jestli si dáš jeden set v tréninku anebo 20, 20 sérií, že jo, a pět cviků, tak ono to pak ovlivní taky takhle. Přesně, tak no. Řekni ještě nějaký změny, jestli proběhly v rámci jídla. Můžeš jíst najednou 7 gramů bílkovin na kila? Hele, určitě pozoru každým rokem. Nebylo to hned. Jo, není to hned, jakoby, jo, nefunguje to. Každý lidí si, hodně lidí si myslí, že to je zázračný v tom, že když do toho přejdeš, takže najednou můžeš jít jako profíci. Najednou můžeš, jo, dávat 5 gramů bílkovin na gram tělesné hmotnosti. Ne, určitě to tak není, ale směřuje to tam rychle. Jo, já vím, už teď vím, že příprava, která byla před 2 rokama a teď se dělala v tom, že jsem cítil, že dokážu zpracovat mnohem víc bílkovin. Aby to tělo si o ně i řeklo. Jo? Měl jsem na to víc chuť, bylo to takový, mohl jsem to tam víc dávat a neměl jsem žádný problémy. Spíš jsem byl takový, že jsem furt zůstával na něčem, na čem jsem byl zvyklý tu minulou přípravu. A pak si mi přišlo, že mám trošku deficit třeba ty bílkoviny, protože jsem byl zvyklý, když jsem závodil s 82 kilama 2018, tak jsem měl stejně bílkoviny i v roce 2019, kdy jsem závodil vlastně s 90 kilama. A ono je to rozdíl docela, jako skoro 10 no, kilo svalu, že? Ale zůstal jsem de facto na tom, co jsem měl, protože jsem to měl osvědčený, takže jsem na tom zůstal, ale tělo mi ukázalo, že prostě tak to ne, že prostě potřebujeme víc bílkoviny, protože těch svalů je tam víc. A jak ti to řeklo? No řeklo mi to tak, že neregeneroval jsem tak dobře, jo? Cítil jsem, že jsem víc unavený, takový neregenerovaný, furt jsem si říkal, že si nemám málo třeba sacharidů, tuku, tohohle. Ale nebylo to ono. Jo? Ať jsem přidával tohle, tak se spíš akorát zpomalovala dieta nebo tohle, ale v momentě, kdy jsem přidal pak bílkovinu, tak jsem cítil, že neměl jsem ty stavy, jako když to přežený s bílkovinou. Jo? Jako prostě plynatost, jo? Průjem a takovouhle věc, ale cítil jsem, že to tělo spíš to přijalo, bylo to úplně v pohodě a makalo to ještě líp, ta síla toho tréninku, všechno bylo to takový lepší. No? Takže postupem času samozřejmě si dostáváš tím, jak víc ti rostou svaly, tak se dostáváš tomu, že můžeš víc jíst těch bílkovin třeba právě. Jo? Nebo celkově prostě metabolismus. Jo? Tam, kde jsem končil, když jsem závodil naturálně, jak jsem končil kaloricky třeba na 1900-1700 kalorií. Jo? To teď nemám ani v superce. Jo? To je prostě, že teďko jsem pod 3000 a mám pocit, že umřu do druhého dne prostě, jo, takže rozumím, je to trošku jiný, no. No jo, no, všechno to je s těma, ale taky hodně s těma kilama svalů spojený, že jo, je jasný, že nebudeš žrát stejně jak na 75, když máš 90 třeba. No jasně, no. Každý kilíčko prostě udělá se to, určitě se to, postupně se to vyvíjí a chce na to prostě koukat v nějakým, i v tom rozmezí těch let, ne, jenom prostě dělat to furt stejně. Ale samozřejmě i tady v tomhle se jakoby aktualizoval, když to tak řeknu. OK. Paráda. Hele, řekni mě něco úplně z jiného soudku. Myslím si, že lidi mají představivost. Teďka už snad malinko lepší zase. Samozřejmě neznám to, o čem jsi mluvil, ale přijde mi to prostě úplně naprosto logický, jak jsi to vysvětlil a tak jak to asi myslím, že to funguje a jak to má. No, to de facto logicky je. No. Je to prostě, přijde mi to takhle logicky a věřím tomu, že to takhle úplně normální je, jenom lidi fakt často hledají zázraky. Ale OK, jdeme dál. Budeš pokračovat dál. Máš nějaký výhledy na příští rok, roky teda, teďka jsi říkal, nějaký třeba konkrétnější? No, ale ještě úplně ne, protože se nám poštěstilo, čekáme další mimčo. Oj, jo. Aj, aj.
gratuluju. Přijde asi v červnu, takže jsem řekl tak nějak, oni po mně všichni chtěli totiž v momentě, kdy jsem vyhrál profikartu, tak tam byli moji kámoši a moje ženě a musel jsem jim slíbit, že rok nebudu závodit. Ale to bylo v momentě, kdy jsem řekl, že půjdu do profi. Ale tím, že jsem se rozhodl, že tam nepůjdu. Přemýšlím, že si dám třeba jenom jedny závody příští rok. Jo. Někdy asi na podzim. Hrozně mě láká ten Arnold Classic, protože tam jsem viděl ty největší rezervy, tu konkurenci trošku větší a byly to prostě trošku větší závody. Nebylo to takový to okolo komína tady. Je to taky tou koronou, si myslím teďko, ale tam prostě hromada států a všichni ty nejlepší z těch států prostě si tam jdou, nebo ne ty nejlepší, ale mnohem větší výběr, že? Takže ta konkurence tam byla úplně jiná a láká mě prostě to tam posunout dál. Jakoby, jo. Že příští rok, když jste poštěstí, možná bych zase na Arnold. To bývají nějaký pevný termíny, nebo jak to je, nevíš? No, ale teďko to bylo vlastně v prosinci posunutý a teďko, co jsem viděl, tak už to tam dávají na rok 2021, že to má být v Seville a má to být zase v prosinci. Takže bych si to zase střihnul v prosinci, no. Hezky. S tím, jo, že bych to směřoval už jenom na ten Arnold a netáhl bych to také dlouho, myslím, že by to mohlo být o dost lepší. Já si půjdu s tebou do té kategorie do 100 kg. Mně to očividně sedí, ty váhovky, jsem zjistil. Ty to máš dobrý na tu Evropu, spíš si myslím, a ten svět a takováhle věc, no, protože tam přece jenom jsou tam nějaký pravidla a... Nejsou. Je to vidět, že to... No, jak u koho, jo? Stejně ono nejsou, jenom... prostě nejsou, chápeš, jak to myslím. No, ale většina, tam je blbý, že jsme tam nejvíc limitovaná my jako země, jako Česko, že jo? Protože ostatní země nemají takový monitoring jako my tam, že jo? Jinak bych taky jel na svět nebo na Evropu. Hele, tam jako... Já nevím, jak to bylo v ostatních kategoriích, vím, že v některých byl ten monitoring, ale já jsem byl v kategorii, kde monitoring nemusel být a zároveň tam byl jakoby nejmenší váhový limit, víš, takže proto se mě tam dařilo. Ty jsi byl v klasice? No, a ještě taková menší o kousek, Games Classic, jo, takže když plácnu, jo, Games Classic, že, mám, to slyšel, no? Že mám limit v klasice třeba 79 kg, tak tam byl 76, víš, jakože ještě takhle, tak proto jsem tam třeba jakoby měl šanci a samozřejmě v těch váhovkách nemám, že jo, protože tam jsou takový hovátka jako ty. No ale na Evropě tam byl doping, dopingový kontrol jak svině, tam brali skoro snad, mě přišlo každýho z nějaký kategorie, tam mě testovali taky, že jo. No ale na mistrovství světa tam to měli vůbec zavřený, tam třeba nikdo vůbec nebyl, no. ani žádnej den mám pocit ty dopingový ty kontroly, takže to prostě je otevřený normálně jako vždycky. Ale myslím, že u nás celkově jako v České republice je tak, že když nahlásíš jakoby svazu, že chceš jít na svět nebo na Evropu, tak musíš mít půlroční monitoring. Ano, to jsem říkal, že jsem to jakoby do klasiky jsem to musel mít a proto jsem to řešil na poslední chvíli, tak mě tam nepustili, protože jsem to neměl. Nevím, jak je to pro ostatní kategorie, ale do tyhle Games Classic jsem to nemusel. Do váhovky to je taky, no. Do váhovky je to jo, taky. Takže taky, no. No. To oprus, no. Ne, tak jako není, jako zase je dobrý, že nějaká soutěž, která takhle monitorovaná je, jo, že to tam potom i vidíš, protože přece jenom sám si viděl, že když si pak viděl na Evropě ty kutíky nebo tohle, co kde ten monitoring nějakým způsobem byl, tak to vypadalo trošku jinak, než když potom třeba jsi viděl teďko Fitness Money Classic nebo Prahu. No to jasně, jak to nebudu komentovat, jo. Ty, Vogo, sledoval jsi Mr. Olympia? Fandíš tomu sportu takhle obecně, nebo? Jo. Fandím. A dokonce jsem velký fanoušek Phila Heata, no. Takže jsem chtěl vidět. Takže trpěl, ty Vogo, když to nedohrál. netrpěl jsem, ale viděl jsem, že to tam není letos, no. Že hlavně bříško, tam prostě to břicho, to je pluser. On těch zadních postojích dominoval prostě. Ty zadní postoje tam nikdy na něj nikdo neměl. A tam byl problém toho břicha. Myslel jsem si, že si to pohlídá od minulého roku a myslím si, že už to asi nepůjde nikdy dát tak dohromady, jako to bylo kdysi. Jo. Já taky tomu fandím, sledoval jsem hodně, mě to bavilo. A hodně mě to i motivovalo a prostě jsem prostě taky tím žil trošku. A co jsem poslouchal, tak různý fóra, tak on prostě měl nějakou operaci, že jo. A on tam Říšný v kýl, no. Tak, a oni tam říkali, že to pravděpodobně ani
letos kvůli tomu nemohl cvičit třeba tak, jak by asi měl, jak by chtěl a pravděpodobně, že to ani nemohl jakoby kontrolovat o moc líp, jo? Že to prostě pak třeba se stává, že to nejde tak dobře zatnout, že to prostě neovládáš, víš co, no. Myslím, že mohl přijít nejlíp, jak přišel na danou situaci. Asi, jako, asi. A za to asi respekt, ale bohužel to nestačilo. No a jak se ti líbil Bikram? Určitě. No jako líbí se, mně se Bikramy líbí, jo. Nebudem hád, mně se vždycky líbili obrovský kulturisti, rád na to koukám, když vidím, že to je hromada masa a Bikramy zrovna mi nepřijde, že by byl nějak extrémně nesymetrický, nebo co tam psali lidi, že se zase vrací kulturistika, nesymetrie a obrovství a takhle. Tak já tomu úplně tak nevěřím, samozřejmě byli tam symetričtější kluci než je Bikramy, jo, ale ne s takovou motou, no. Takže no, si jasně. Myslím, že jako on, jo, a i kvalitou, mě překvapila jeho kvalita hrozně, jo. Však to je furt vždycky, téma, no. Vždycky, vždycky přišel prostě, když přišel, tak to nikdy takovýhle nebylo, to snad si myslím, že byl i nejlehčí, co kdy byl a bylo to vidět. No ale hele, stejně furt měl, co to říkali, asi 305 pounds, tak to je co, 135, 138 kilo, to je strašný. Je to strašný, no. Je to strašný. To je strašný. No a nižší kategorie, koukal třeba i na Classic Physique, na Chrise Bumstera, ten mě třeba jo, osobně jsem, hodně koukal rozsekal. Jsem. Koukal jsem, jako nevěřil jsem, že jako ten vyhrál, bych řekl, úplně oprávněně. Úplně oprávněně. Tam se nikdo s ním nemohl ani handrkovat. To bylo neskutečný. A pak, co vyšly ty fotky ještě, tak ty jsou ještě tak krásně strašně vyfocený, že to prostě ti spadne čelist. Nechápeš. Zlepšil ty jeho ruce a i celkově, záda. Narost, celkově pěkně. Záda, hloubku. Jo. Akorát já vůbec nechápu, jak oni tam mají daný. Mám pocit, že v klasik fyzik je vždycky nějak jako v klasice daný jak vejška, tak váha. Ano, ne? Stejně takhle, je to všechno, všechny tyhle ty prckové kategorie jsou stejný, jenom to všechno stoupá, jenom to všechno stoupá, no. No. Akorát mě zrovna jakoby Bumstead nepřijde nějak extrémně malej a nevím, kolik má kilo, ale já jsem snad slyšel, že jsem koukal na nějaký jeho video, tak říkal, že má asi 110 kilo. Když on má asi 195 asi ne, ale 190 cm, ono, víš jak to je, hele, no tak on je velký, nepřišlo, že jo, tyjo. Já když mám 174 cm, tak Games Classic mám váhovku 76, klasickou kulturistiku mám pocit 79 a Classic Physique mám 82, jo, což je teda o 8 cm víc. A když to roste s vejškou, tak se ten koeficient zvětšuje, takže on třeba jestli má 190, tak to má třeba plus 15 kilo, víš, takže může mít třeba 105 a plus, myslím, že ještě minulý rok někde zvětšovali pro profíky ten skok, víš, že třeba ještě nějaký kilo navíc, takže on může jo, mít takhle, třeba jasně. Vejška minus 100 plus 20, takže může mít třeba, pokud má 190, tak může mít třeba 108, 109 nebo něco takového. Říkal, že ještě asi 8 liber, že může nabrat, nebo 10, no. No, my jsme to právě řešili s Alešem Drpišovským teďko na Arnoldu, kdy on vlastně skvělý tělo, co se týče právě do této kategorie, umí perfektně vákuum a takovéhle věci. No. Jsme probírali, jako jestli by tam nešel a tohle, tak právě hrozný problém měl s tím, že má o centimetr méně, než by měl mít, aby se vešel váhově, jakoby jo. Potom udělali takový fígl, že se tam vešel, ale... No, ale to no, ale byl s tím hrozný problém, opravdu jsem si říkal, jak to dělají pak takovýhle kluci, protože... Ono v profíkách to je posunutý prostě si myslím, ještě třeba nějaký to kilíčko nahoru, ale taky tam je ten limit, no. No a ještě poslední kategorie, největší šílenost, Sean Clarida, ty logo, 80 jo, kilo. Jo, úžasný. 80 kilo, 212. Nechápu, jak může takhle malý tělo mít na sobě tolik svalů, jako... Tahle kluk mohl jít se mnou do kategorie na ty fitness mány. No, jo, jo, ale ten by tam vypadal, ten by vám byl všem do pasu. A... ne, ale jako tak... on není úplně nejhezčí, co se týče kulturistů nebo tohle, to, co tam byli s ním, tak jako by mi nepřijde úplně nejhezčí. Ty vogo, já jsem s ním vůbec problém neměl, mně to fakt přišlo, jakože i dobrý. Ta skladba těla mi přijde taková trošku, jsou tam prostě hezčí kulturisti, ale musím říct, že ta kvalita a ta, jakoby, to svalstvo bylo perfektní. Myslím si, že jako taky vyhrál oprávněně. Jen to rozsekal, no.
Fakt mě rozsekalo, že má 80 kg, to vždycky mě úplně spadne držka, ty logo, někde, když některé tyhle váhy slyším. Nebo on má asi 153 cm, prostě něco takového strašného, jo, ale... Do svalu nefouká helium. Ty logo, prostě to je úplně brutální, ty logo. Jako ten vypadal, no, to i já, co jsem koukal na nějaký rozmazaný záběry, tak tam bylo i na těch záběrech bylo vidět prostě každá žíla na celém těle úplně všude, jak jsi no. Říkal, to je dobrý, jdeme na dál, kdo bude druhej. To bylo to psycho. Perfektně, no. Hele, já si myslím, že to bylo asi pro dnešek všechno, rád jsem si s tou pokecal. Já s tebou taky. Doufám, že se zase někdy potkáme, doufám, že se v žádném případě nepotkáme ani vzdáleně v nějaký kategorii. No to vlastně asi ne, to bych si musel vyčarovat. To bych ti musel říznout nohu, nebo něco takového. Jako. To je možná reálnější. Pak by to bylo podezřelý a už by ti nikdo nevěřil, že jsi naturál. Tak to bych asi taky opravdu nikdy nezvál tohle z toho už. Tak jo, třeba se někdy potkáme, třeba na nějakým Arnoldu, taky bych si někdy chtěl zkusit Arnolda, tam jsem nikdy nebyl, ale uvidíme, jak v příštím roce, taky mě tady bude trápit Julinka, tak kdo ví, jak to bude. Počkej, jak jsi to řekl? Bude mě dělat radost. Počkej, jak jsi řekl jméno? Julinka. Si děláš srandu, ne? Budeš mi taky, nebo co? To nemůžu ženě ani říct, tohle. A my budeme mít dřív, takže jsi opičák, ty. máme stejný jméno, no. Jsme vybraný. Fakt? Mm-hmm. Tak to je bomba, no. My máme Olivy. A chtěli jsme Olivy a Julie k sobě. To bylo pěkný. Takže to bude taky Julinka, no. No tak, tak nás bude trápit Julinka a oba dva. Třeba se rozhodneme a poletíme tam spolu. Tak jo, hele. Lidi, to by bylo všechno opravdu. Díky, že doufám, že se vám videjko líbilo. Děkujeme za každý lajčík, za každý komentář a můžete Tondu prostě sledovat dole na Instači. Dal jsem to připnutý tam, takže můžete sledovat jeho cesty, jeho bomby, jeho formy. No a dělejte, co vás baví, slyšeli jste to dneska, hlavně používejte hlavu lidi, jo, všechno v klidu, s rozumem. A taky jsem začal dělat YouTube, ale nemám to tak vymakaný. Jo, jsem úplně zapomněl, YouTube ti tam taky hodím, taky ho můžete sledovat. Okej. Okay. Tak jo, hele, měj se, pěkný nový rok, to platí pro všechny, ahoj. Čau.